Ale lidi, čaute. Jdeme hrát pár her v Rocket League. Uvidíme, jak to dopadne, hele. Nice, už se to načetlo. Kdo to bude? Ok, nějaký 5, 631. Jdeme. Zajímavá taktika na výkop. Kurňa, jsem měl půst, no. Nevadí. Uvidíme, co s tím udělá s míčem. Tohle odblokujeme. Poletíme. Tak to jsem nevystřelil dobře, no. Zajímavá fitna, co nevyšlo. Mimo si dáme dopředu, boost. Do stěnu, střílíme a gol. Nice. To je první gol, no. 1-0. Hezky, aspoň, že jsem to dal. Jde in, to je dobrý. Bereme si boost, dáme to na druhou. Dáme to dopředu. Co s tím udělá? Nic moc. Jdeme dozadu. Hookshot? Ne, nepodařil se mu se, nevím. Pálíme to. To se mi nepovedlo moc. Ale on proto nešel, takže dobrý. Tak, fake. Nice. 2-0. Ne, on to forfitnul, to je dobrý. Dáme ještě jednu hru dneska. A uvidíme. Nice. Kásáme tohle, nebudu měnit barvy. Dáme casual asi. Pardon. Tak. Další hra, to se nepovedlo. Asi 1-0. Vypadá to. Ne? Tak dobrý. Co pak, nevím, co dělal. Dobrý. Jde to? Jo. Budeme challengeovat. Kurňa. Ale to ještě... To neletělo, tak... A boost se vezmám. On to nemá. Hookshot. Byl špatný, ale nechytil to. Takže nice. Dobrý kickoff.
to nechallengenu. Oj, jsem nechtěl. Rgot. To nic, no asi gol. Co dělá, co pak? Vůbec nevím. Tak asi dík. Co já vím. Vezmu si boost. Nic s tím neudělá asi. Mám radši ho nechám. Ještě. Ej! Netrefí, tak to neplatím. To je blbý. Jdem až dozadu. No, dobrý, nejde. Pálíme to. Tam je challenge. Dobrá. Dám si pro boost. Snad to nějak. To bylo blbý. Se možná měl challengeovat. To je jedno. Tak. Už kick-off, 1-1. Kick-off a nic. To není. Jenom umí brány. Jsem nahrál. Jsem ani nechtěl vystřelit, ale nějak sejval. Half flip dáme. Flick nevyšel. No, Víku. Oj, dobrý. Dobrý. Tak, nice. Kurňa, vzal boost. No, tak to potlačíme. Ty go. No. Dobrý je ještě. Poletí. Tak to je bylo blbý. Skoro, please. Nice. Vedle. A tohle? To je taky vedle. To až stíhá. Bright challenge. Kámo. To ne. Zkusíme to ještě. A Max. Pojď. Yes, kámo, nice, 2-2. Pojď, to dáme ještě. Pojď, to dáme. No. Dobrý, vedle. Máme to dopředu k němu. Dochilluje, jde si pro boost. Nechá si to obrany. Tak, overtime. Kurňa.
Nebyl dobrý v kickoff. Brány hnedka, to je... Ale dobrý, on čeká. Ale nevyčkal si dobře, dáme to tady. Pro mě to si... Dobrý save dal. Cápek, ale jde to mimo, to máme. Tady to si vezmeme tudy, necháme to jet, co si mu dělá. A to škoda, že mě... Nice. Nice, jsem ještě stihl. No! Ty vogo. To jsem měl dát. To bylo těžký úhel celkem, ale bych měl dávat už. Nějaký takový šance bych už měl dávat, no. Ty vogo. Come on, na. Dobrý. Máme na půlku. Stěnu nepůjdu, to stejně vyskočilo. Zpracuje jasně. Pěknoho. To zdám. Tady to máme, nice. Krása. Hele lidi, tohle je konec dnešního videa. Možná ještě dneska budu natáčet s kámošem, ale uvidíme. Tak čau.